Odkdy umíš pracovat na počítači? Nevím, jako bych měla vnitřní hlas, co se právě probudil. Vím, co se mi líbí a že nesnáším cheeseburgerovou omáčku. Tak jo. A teď si pust 10 hodin čivavy, co hraje na saxofon. Co je to? Cink. Nejspíš mikrovlnka. Co je tohle? To bude meloun. A co je tohle? Jsem višňový dort s čokoládovým korpusem, krémem s pralinkami a hladkou kakaovou polevou. Nejspíš to bude višňový dort s čokoládovým korpusem, krémem s pralinkami a hladkou kakaovou polevou. Dobrou, Ethel. Dobrou, Bernie. Nechápu, ta postel mi připadá dost velká a stejně se na tebe tlačím. A zdá se, že je tu víc očí, než by mělo být. Ne! Co se tu stalo? A co se tu děje? Naši hosté se tu tak bavili, že... Že z toho zahybernovali. Co, kozy hibernují? Jo. Aha, takže tu svou vysněnou cestu nedokončí. Myslím, že můžu s jistotou říct, že ne. Chudinky kozy. Škoda, že jim nemůžeme pomoct. Gambole, je mi líto, ale nevím, jak bychom jim mohli pomoct. Leda bychom je tahali po městě, fotili je a pak ty fotky nalepili do jejich mapy, aby to vypadalo, že se bavili, a pak je strčili do vlaku, aby s nimi měl starosti zase chvilku někdo jiný. Dobrý nápad. Jo. Znám, když prší a znám, když svítí, vím, co je zoufalství, je velké štěstí. Viděla jsem spoustu míst, ať jedu kamkoliv, ty víš, chci tě mít na blízku, držet tě za ruku. Nejlepší místo je tam, kde jsi se mnou mojí blízkosti. Stát bok po boku, jen sebou dál. Už znám i divy světa, i jeho záhady, slezla jsem vele hory, brázdila oceán. Klein? Pacholku, to auto, co jsi mi prodal, byl vrak. Vrať mi peníze. Tak ty mě budeš ignorovat? A víš ty co? Máš pravdu. Místo mě promluví moje pěsti. Viděla jsem spoustu míst, ať už jdu kamkoliv, ty víš, chci tě mít na blízku, držet tě za ruku. Nejlepší místo je tam, kde jsi se mnou mojí blízkosti. Ještě nikdy jsem se necítil tak plný života, jako v domě Watersnových. To snad stačí. No, všichni jsme se dneska poučili, že se smí spáchat zločin, pokud se tím zamaskuje jiný zločin. Nicole, to je strašné poučení. Ne každé poučení je příjemné. Co se tu děje? Chceme vás posadit do posledního vlaku do nebe. To zní jako nějaký podivný eufemismus. I když my jsme z města nebe v Minnesotě. Proč nás tu táhnete jako dva kusy masa pod příkrovem temnoty? Nechtěli jste se probrat z hibernace? Z hibernace? To ne, jak jsme říkali, když se leknem, tak omdlíme. Vy jste se ale nepolekali a skvěle jste si to užili. To může znamenat jenom jedno. Že tohle je nejzoufalejší město, co jsme viděli. Vy jste ale také na něco zapomněli. Na co? Na co? Říct si o peníze. 100, 200, 300, tady máte. Počkat, moment!